My se tady letos scházíme už po deváté a vlastně si klademe i po deváté podobné otázky jako poprvé. Proč, k čemu je dobré připomínat lidi, kteří už jsou 70 let mrtví a kteří se většinou nějak nezapsali zlatým písmem do učebnic? Proč vás zase nutíme k tomu, abyste si přišli a přečetli jména a stručný osud několika obyčejných lidí, které jste většinou neznali? Protože byli pronásledovaní za něco, co nemohli ovlivnit. Protože byli odsouzeni za něco, čím se neprovinili. Protože trpěli, aniž věděli proč. A protože zemřeli zbytečně. Mnoho z těchto zbytečně zmařených lidských životů patřilo dětem a mladým lidem, kteří měli většinu svého života před sebou. Dětem a mladých ostatních. Jejich spolužáků, kamarádů, učitelů i vychovatelů ve školách. Ale jejich osudy byly z velké většiny mnohem tragičtější. A proč? Protože byly označeni za rasově méněcenné a nebezpečné. Při letošním Jom HaShoa chceme připomenout právě žáky a studenty, Židy a Romy, českých, moravských, slovenských i zakarpatských škol. Dneska jsme svědky plynulého procesu rostoucí tolerance vůči projevům slovního, ale i fyzického rasismu vůči Romům v České republice. To, co nebylo možné před 5-6 lety, je dnes zásluhou nás všech sdělovacích prostředků i politiků, součástí názorů obyčejných lidí a jejich dětí, které od nich ty názory přejímají. A vedle get, která rostou na okrajích měst a obcí, se zvyšuje také počet škol, ze kterých rodiče postupně odhlašují svoje bílé děti, až vzniká takzvaná romská škola. A proč? Na tuto otázku se snažíme hledat odpovědi a proto v letošních informačních materiálech najdete studie s několika příběhy, příklady toho, jak fungovalo vzdělávání židovských a romských dětí za první republiky a během protektorátu. V obou textech jde o informace poměrně nové a dosud málo probádané, pro nás představují taky závazek věnovat se těmto tématům i nadále. A doufáme, že vám přinesou inspiraci a podnítí diskuzi a zamyšlení. Proto jsme také k letošní akci Jom HaShoa vyhlásili soutěž pro školy s názvem Místvé místo, Židé a Romové, žáci českých škol během holokaustu a dnes. A do soutěže přišlo neuvěřitelných 236 prací. Moc děkujeme všem žákům, studentům i pedagogům, kteří se s tím nelehkým tématem poprali, za jejich čas, aktivitu a úsilí, se kterou se do té soutěže přihlásili. Budeme rádi, když si práce jejich prohlédnete. A musím říct, že pro nás byla ty práce, které do soutěže přišly, nedocenitelným pramenem k zamyšlení a k inspiraci pro naši další práci. Protože chceme dál společně s vámi hledat nové otázky, proč, a zkusit na ně hledat odpovědi. Děkuji vám. My, Institut Terezínské iniciativy a nadační fond obětem holokaustu, jsme připravili opět čtení jmen obětí holokaustu ve veřejném prostoru, a to již zde po deváté na náměstí Míru. V letošním roce však díky partnerským organizacím zazní jména obětí Shoa také na náměstích v Brně, Olomouci, Liberci, Kutné Hoře a Sušici. A tak bychom rádi poděkovali našim partnerům. Do Brna oddělení pro vzdělávání a kulturu Židovského muzea, zejména paní Jitce Králové, Muzeu romské kultury, a to panu Michalu Šustrovi, Julii Svatoňové a Alici Hrákové a Židovské obci Brno. Do Liberce bychom rádi poděkovali tajemnici Liberecké židovské obce Lékvět a předsedovi Michalu Hronovi a ředitelce Liberecké knihovny Blance Konvalinkové. Do Olomouce děkujeme předsedovi židovské obce panu Petru Papouškovi a jeho místopředsedovi Tomáši Hrbkovi. Do Kutné Hory děkujeme městskému úřadu Kutná Hora, zejména místostarostce paní Daně Vepřkové a Marku Lavermanovi. A do Sušice kulturnímu spolku Rašilina, zejméně slečně Sarah Hujkary. Helena Eisenschimmelová, narozena 1905, Terezín, Osvětim, zavražděna. Zdenka Kopecká, narozena 1901, Terezín, Osvětim, zavražděna. Vilém Levitus, narozen 1870, Terezín, Osvětim, zavražděn. Otto Alina, narozen 1890, zavražděn Lodž.
Vítězslav Kerš, narozen 1898. Terezín Osvětim zavražděn. Vítován Olda Berfsmon Mocponil Chamez, Terezín Auschwitz, nespěta. Adolf Lechner, nolad Berfsmon Mocponil, Terezín Izbica, nespa. Marie Weisensteinová, נולדה ב-1859, נספתה ב-1942 בטרזין. לילי אדלרובה, נולדה ב-1890, נספתה בגטו לוץ' ב-1944. אולגה הנובה, נרוזנה 1892, טרזין, ברנוביצ'י, זברז'דנה. פאבל ליבן, נרוזן 1919, טרזין. Max Frankenburg, narozen 1884, Terezín Treblinka, zavražděn. Jiří Straka, narozen 1909, zavražděn 1943. Hedvika Segalová, narozena 1901, Terezín Treblinka, zavražděn, narozen 1923, Terezín Osvětim, zavražděn 1945 Dachau. Karel Vogel, můj dědeček, Ivo Stein, bratranec, Arno Steiner, strýc, Zdena Steinerová, teta, Eva Steinerová, sestřenice, Hanuš Steiner, bratranec, Oskar Ehrmann, strýc. Narozena 1878, Terezín, Travníky, zavražděna. Josefína Hekšová, narozena 1882, Terezín, malý Troskinec, zavražděna. Anna Šulcová, narozena 1894, Terezín, Treblinka, zavražděna. Alfred Weiss, narozen 1887, Terezín, Zámoš, zavražděn. Manová, narozena 1926, Terezín, Zámoš, zavražděna. Rudolf Pohryzek, narozen 1876, Terezín, Travníky, zavražděn. Schrecker Arnošt, 1883, Terezín. Felix Beer, narozen 1927, zavražděn Loč. Kurt Leon Hirschmann, narozen 1928, zavražděn u Jazdov. Takže já jsem svůj báseň dělal jakoby už předtím, než mi někdo řekl o té soutěži. Napsal jsem to jakoby sám pro sebe do šuplíku. A potom mě pan profesor na gymnáziu povolal, abych to tam poslal. Jsme to vybrali dohromady a vlastně jsem to poslal tam, protože moje prababička měla cit těm židům. Ona se starala o židovskou rodinu v Telči, o Taubovi a vlastně snažil jsem se pro ní. Irena Heringová, narozena 1902. Proč? Napadlo mě to vlastně, že ono se to děje i dneska. Jsou takový řvoucí kolem jdoucí i dneska. A nebyly jenom předtím, když předtím jich bylo víc. No. Ale dneska se najdou taky takový lidi. I když jich je málo, ale najdou se. Zavražděno. Rudolf Feldman, narozen 1928. Terezín Osvětim, zavražděn. František Roth, narozen 1910. Terezín Osvětim, zavražděn. Pavel Schwarzbart, narozen 1899. Terezín Prásika, zavražděn. Barbora Steinbergová, narozena 1903. Terezín Osvětim, zavražděna. Narozen 1889,
Terezín Dyka zavražděn. Viktor Goldberg Dyka, narozen 1907, zavražděn 1944 Terezín. Rudolf Pick, narozen 1867, Terezín Treblinka, zavražděn. Hermína Reichová, narozená 1888, Terezín Treblinka, zavražděna. Marta Freundová, narozená 1906, zavražděna loď. Petr Holzbauer, narozen 1932, Terezín Osvětím, zavražděn. Zapojili jsme se do této soutěže, protože jsme chtěli poukázat, jaká byla doba a jak to probíhalo v době holokaustu. Naší výrobu jsme se inspirovali filmem Schindlerův list, na který jsme potom vyráběli naše obrázky. Návrhy jsme přenesli suchou jehlou na pozinkované destičky a potom jsme je ručně vytiskli na lisu a naše práce trvaly na každou osobu zhruba 10 lůčovacích hodin, takže dohromady jsme tomu věnovali 200 hodin, jakoby všichni dohromady. Josefa Ledererová, narozená 1866, zavražděna v Terezíně. Zavražděn 1942, Terezín. Marie Luková, narozená 1867, zavražděna 1942, Terezín. Alfred Schroeder, narozen 1896, Terezín, Riga, zavražděn. Irma Sittigová, narozena 1896, Terezín, Osvětím, zavražděna. Tak já jsem se do soutěže přihlásila hlavně proto, že holokaust je obrovský problém té minulosti, ale vlastně svým způsobem přetrvává i do té nynější doby, protože pořád můžeme sledovat ty náznaky toho rasismu a xenofobie. A to určitě byl důvod, proč jsem se přihlásila, protože je důležité dát světu vědět, že tady to by se prostě nemělo dít v tom světě a že jsme si všichni rovni, ať jsme jakékoliv národnosti. No, určitě vidím to odlišování těch národností a té xenofobie. A myslím, že je to obrovský problém té současnosti a doufám, že pokud bude těch takovýchto akcí víc, takže se tím něco změní. Narozen 1888, zavražděn u Jazdov. Ruth Švarcová, narozena 1925, Terezín, Piasky, zavražděna. Jindřich Jiří Tausik, narozena 1901, Riga, zavražděn. Hana Weigertová, narozena 1923, Terezín, Osvětím, zavražděna.